přihlíželi naši vedoucí představitelé, prezident republiky, armádní generál Ludvík Svoboda, členové a kandidáti ústředního výboru komunistické strany Československa. Jako první před tribunou projeli za historickou zástavou vozy s přímými účastníky bojů za sovětskou vládu v Rusku. Za československými rudoarmějci dále následovaly jednotky symbolizující první československý armádní sbor v Sovětském svazu, slavné tanky T-34. Po defilé pěších jednotek armády, ministerstva vnitra a lidových milicí přelétly Letenskou pláň naše vzdušné síly, aby spolu s motomechanizovanými a tankovými útvary demonstrovali sílu a bojeschopnost československých ozbrojených sil.